Strana 6, cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte. Hmm, vidím zde hodně příkladů a myslím si, že bychom se mohli procvičit v pamětném sčítání a očítání. Tak jak to uděláme? Já vám budu ukazovat příklady, vy je budete počítat, chvíli vám nechám na výpočet a potom budu psát výsledky. Tak se do toho dáme. 36 plus 27.

300 96. Pětset osm. Čtyřista třicet sedm, dvěstě devadesát jedna, sto šedesát dva osmset osmdesát devět. Sedmset osmnáct. 372. Pro jistotu ještě jednou všechno zkontrolujeme. Bezvadný. Stíhali jste? Pokud ano, tak si myslím, že jste udělali velký posun v pamětném sčítání. No a já tady mám ještě něco připraveného. Tak, ale tohle už vás nenechám počítat z hlavy. Tady si vezměte kousek papíru, počítejte. Přerušte si video a až to budete mít vypočítané, buď jeden příklad, jeden sloupeček nebo oba dva sloupečky. No, záleží na vás, jak se chcete ještě v pamětném sčítání a očítání posunout. Takže přerušte si video a za chvíli vám ukážu řešení. Jdeme na to řešení, tak se podívejte na svůj papír. Já diktuji výsledky. Takže sloupeček D. 603, 858, 337, 690, sloupeček E, 983, 726, 714, 146. Tak pokud žádná chyba nebo málo chyb, tak já vám gratuluju k tomu, že jste udělali veliký posun v pamětném sčítání a odčítání.